3. júna mala v Holíči svoju premiéru športová súťaž rádiom riadených modelov aut. Na jednom z ihrísk štadióna TJ Iskra sa konala prvá záhorácká RC Rally Holíč. Išlo o jednu zo 7 súťaží z tohtoročného seriálu podujatí. Chodíme jazdiť do Zlína, okolie Zlínu toto rally a každý mesiac, keď ideme tam, tak sme ich tento rok pozvali v podstate prvýkrát k nám na Slovensko, do Holíča. Jazdíme ZR rally v podstate, v Čechách sa jazdí už 10. kolo, alebo 10. ročník a tu na v podstate sme spravili prvú záhoráckú rally. Úvod premiérového ročníka v Holíči si nenechali ujsť predstavitelia mesta, ktoré podujatie podporilo. O body do seriálovej súťaže prišlo súperiť 13 pretekárov, prevažne z Českej republiky. Svoje zastúpenie tu mali aj dvaja domáci jazdci. Je to také porovnání vlastně toho, jak je člověk dovedný a tak dál, co dokáže, protože děláme vlastně závody, děláme vlastně 7 závodů za rok s tím, že ty závody jsou na různém povrchu, to znamená, jezdí se od asfaltu, různých parkovištích nebo eventuálně v zimě, třeba zimě v tělocvičně. A tady se vlastně jezdí takzvaná šotolinová trať, ta je zase úplně jiná než vlastně než ten klasický asfalt. Je to, co se týká i techniky auta, jsou tam jiné tlumiče, jiná pneumatiky, jo, jiné nastavení, takže je to takové zase jiné. Jak jsem říkal, máme 7 závodů. Každý závod je samostatně bodován, kde boduje 20 lidí v cíli prvních. Jo? Takže tyhle body vlastně se zapisují do tabulky, která se potom na konci sezóny vyhodnocuje. Taktéž jsou vlastně tabulky, kde jsou tzv. Junioři, to znamená mládež do těch 13 let. Pak máme tzv. Seniory nebo veterány a tam máme vlastně lidi na 40 let nebo závodníky na 40 let. A tyhle body vlastně se celý rok sbírají a na konci roku se udělá vyhodnocení závodu jako takového. Víťazom prvej záhoráckej RC Rally Holíč sa stal v kategórii veterán Radek Vymietalík. V junioroch si vybojoval prvenstvo Jakub Nevola. Holíčan Martin Mišík obsadil 10. miesto, ďalší domáci jazdec Peter Morávek skončil 12. Organizátori dúfajú, že o rok sa súťaž RC modelov do Holíča vráti a priláka aj návštevníkov z radov verejnosti.